Hanko, dneska jsme na Elite Model Look a já vím, že i vy jste byla modelkou. Jak na tohle období vzpomínáte? Strašně hezky a zároveň si myslím, že dokážu soucítit, nebo soucítit je možná takový až negativní slovo, ale dokážu se napojit na ty slečny a pány, který vlastně dneska půjdou na to pódium a soutěží a je to pro ně hrozně důležitý a mají nervy a vlastně hrozně držím palce a myslím si, že to je úžasný, že do toho jdou a že to je velký krok, kterým opravdu už teď vlastně všem může otevřít dveře do světa, ať už dneska vyhrajou nebo ne, a strašně jim držím palce. Máte pro začínající modely, modelky nějakou radu, který se držet? No, já myslím, že ten svět vlastně není jednoduchý. Zároveň tak nějak vnímám, že ten svět celkově pro ty dospívající děti nebo teenagery vlastně jednoduchý není s těma sociálníma sítěma. Takže vlastně jim hrozně přeju, aby se v tom nestratili a aby vlastně v tom pořád nacházeli lehkost a aby je to hlavně bavilo, protože si myslím, že se v tom opravdu jednoduše dá ztratit, jednoduše člověk může začít věřit tomu, že musí mít 30 kilo, aby byl takovej, nebo musí vypadat tak, aby vlastně jako za něco stál, a to je podle mýho názoru jeden velký omyl, protože vždycky záleží nejvíc na té autenticitě a na té originalitě toho člověka, tak já jenom jim držím palce, aby tohle nikdy nestratili. I vy jste měla problémy s tou stinnou stránkou modelingu, měla jste poruchu příjmu potravy. Kdy byl ten moment, kdy jste si řekla a dost, já prostě budu sama sebou a nebudu se koukat na to, kdo mi říká, musíš vážit 30 kilo? No, tak to samozřejmě byla taková jako delší cesta, nestalo se to ze dne na den, ale vlastně, když jsem začala potom dělat Damu a divadlo a objevila jsem jako velkou vášeň pro tohle a měla jsem vlastně, byla jsem zamilovaná do toho hereckého světa a neměla jsem vlastně moc energii a pochopila jsem, že budu moc dělat jedno nebo druhý, budu moc vlastně buď držet dietu a nebo vlastně se věnovat něčemu, co mám takhle hrozně ráda. A jsem vlastně strašně ráda, že mi tohle do života přišlo a že mě to vlastně nasměrovalo tím zdravějším směrem. Tak jenom doufám a přeju všem, aby tuhletu nějakou vášeň v sobě taky našli. Myslíte si, že to je i těma sociálníma sítěma, je tam větší body shaming i kvůli té postavě, že možná teďka je lépe se o těch poruchách příjmu potravy více bavit, aby k tomu právě ty mladí nesklouzávali? Já myslím, že se o tom i vlastně víc baví. Zároveň opravdu ty sociální sítě jsou strašně krutý. A myslím si, že to vnímáme i my jako dospělí, jako kolikrát, kdy se člověk jako má třeba slabší den nebo nějaký složitější období a najednou má pocit, že na Instagramu jsou všichni hrozně šťastní a žijou ty top životy. A když se v tomhle momentu jako zastavím a říkám si, tak já, která vlastně už jsem opravdu dospělá, už vím, kdo jsem, mám věci za sebou a stejně se mě to dotýká, tak jak to musí být těžký vlastně pro někoho, kdo se ještě nějakým způsobem hledá a je mu 14, 15, 12. Takže v tomhle tom to mají opravdu hrozně, hrozně těžký a myslím si, že nějaká jako, že strašně vlastně doufám, že ten svět nabere jako jiný směr a že už jako bude, že už se vlastně přestane s tímhletím body shamingem a že se vlastně začne oceňovat nějakým způsobem opravdu spíš jako osobnost a autenticita a nějaký nedokonalosti, které jsou vlastně tak strašně zajímavý a hezký. A musím říct, že jako vnímám, že vlastně už i třeba mý kolegyně nebo já sama, že už vlastně i ve světě buď těch otázek vlastně na to, jako o, tak vy jste jako stloustla nebo zhubla, už jich je míň, anebo se na ně vlastně reaguje takovým stylem, že je to jako, proč se mě na to ptáte, to přece není jako správný. A to si myslím, že je vlastně takový jako dobrý znak, který snad ten směr nějakým stylem otočí. No, ale já se musím zeptat, protože vypadáte neustále mladě, jako byste zastavila čas. No, tak máte nějakou rutinu nebo tip? Já myslím, že to je souhra hrozně moc věcí a myslím si, že strašně od určitého věku záleží, jak žijete, že se to všechno promítá nekompromisně v obličeji. A to je vlastně taková jako práce na celý život, tak myslím si, že je strašně prostě důležitý hledat to, co člověka baví, nebo když se nachází v nějaký situaci, ve které mu není dobře, tak vlastně hledat, jak z ní ven, hledat třeba pomoc a vlastně nezůstávat v tom, protože jinak opravdu nejenže jako vám bude psychicky špatně, ale i fyzicky špatně, i se to na vás vlastně fyzicky podepíše. Takže pro mě vlastně nějaký jako
nějaká krása od nějakých třeba 30, 35 je nějaká energie, kterou ten člověk vyzařuje, což prostě vlastně podle mě dělají tyhle ty životní rozhodnutí, které třeba jsou mnohdy nepopulární. A nemůže to být i tím, že jste šťastně zamilovaná do svého pařížského přítele? Myslím, že určitě je taky tím. A taky to tím, že hodně spím. A nebo nemýlím se, je z Paříže nebo z jiného města? On je z jihu Francie, ale vlastně pracuje v Paříži, takže jste to vlastně řekla správně. A neplánujete se na čas i odstěhovat do Francie? Tak my to vlastně jako děláme zatím tak, že každý, kdo má čas, tak jede za tím druhým. Mně se vlastně Paříž a Francie se mi líbí hrozně moc, zároveň si nedovedu úplně představit, že bych navždy opustila Čechy. A naštěstí on to po mě ani nechce, takže zatím to vypadá, že budeme takhle dobrodružní. A už byla trochu řeč i o rodině, nebo zatím? Ještě je to čerství? Je to čerství, takže spíš myslím, že jsme ještě ve fázi toho, že se poznáváme, jestli, myslím si, vlastně si taky uvědomuji, jak velký rozhodnutí to je, když se rozhodnete s někým mít rodinu a že musíte vědět, že ten člověk za to stojí. A tak jako já si zatím myslím, že on za to stojí, no, tak uvidíme. Jak vám jde francouzština? Ouais, oui, c'est ça, c'est la vie, ouais, oui. Merci beaucoup. No, tak to celá moje francouzština. Co máte ještě, Hanko, v plánu letos ohledně filmu? Já teďka začínám vlastně točit pro Vojo s Jirkou Vědělkem, takže budu tady v Čechách a pak se rýsuje nějaká věc v Itálii, tak doufám, že to vyjde a do toho píšeme s Tomášem Vinským vlastně dva další projekty, takže tak.